No. Jo, tady jsem, já jsem u něčeho ohozená. Ty se hodí nějaký s čertem, hele. Filip se fotí s čertem, Pavlíče. Ty se hodí s čertem? No, v oběd doma nemáte. No tady. Budeš ke mně? No, pojď se vyfotit se mnou. No teď jí dají tam dopředu, aby nás mohla odvíct do té Plzně, počkej. Jenom takhle se sní. Jo. Ona jde po ty koleje. Po který? Ne, ta teďka ji připojí. Tu připojí teďka. To víš, že jo, tu připojí. Ne, Vašku, já musím ještě na záchod. Jo. Jo. To je fuč. Ona brzdí. Nebrzdí. No tady asi nemůže jít s plnou rychlostí, já nevím. Ale ona zabrzdila nebo nezabrzdila? Ty měl pravdu, že brzdí. Tě natočím ty kola, Vašku. Hele, teď bude vidět tam vzadu. No jede ta mašinka, ne? Nejede ještě. Ona pojede se. No oni zase napojí, víš, aby mohla jít zpátky do těch Dobřan. To jako ráno jsme to taky viděli. Teď je odpoledne už, ano, poledne. No to je škoda, my jsme měli jít rychleji. No už je tam, hele, pojede zase na zpátek. To nevadí, že nefungujou. A už je tam, hele, už zastavila. Thank you.
Společnosti České dráhy ve směru Krásku Plzně, Rokycany.